Dobrý podvečer. Poslední tady moje přednáška v rámci dnešního dne, tak se věnuje spojení mezi organizovaným zločinem a hazardním průmyslem. Jeden z důvodů, proč jsme zařadili tohleto téma, tak je právě to, že v Brně je velká tradice boje proti hazardu. A mým cílem je ukázat, že spojení mezi hazardem a organizovaným zločinem je něco, co tak nějak provází ten organizovaný zločin dějinami a není to vlastně vůbec nic nového. To znamená, že i některé problémy, kterým čelíme v České republice, vlastně nejsou úplně novou věcí. Moje jméno je Stanislav Beránek, pracuji jako jeden z analytiků v mezinárodní nevládní organizaci Transparency International. Zabýváme se primárně bojem proti korupci a opět vlastně nelze na to téma organizovaného zločinu nenarazit v této souvislosti. Na začátek jenom zkusím popsat, co definičně za organizovaný zločin považujeme. Pokud bychom se drželi jenom striktně toho, co říká trestní zákon, to znamená, že to je pravidlo, že to je nějaká skupina pachatelů trestné činnosti, kterých je víc, mají mezi sebou rozdělené role a podobně, tak se v podstatě nedostaneme nikam daleko, protože takováto definice pod ní spadá v podstatě každá parta loupežníků, kteří nějakým způsobem si mezi sebe tu kořist rozdělují. To, co je právě v této souvislosti tím nejzásadnějším definičním znakem, tak je využití korupce, systematické infiltrování do státní správy, snaha minimalizovat zásah státních orgánů proti nějaké té organizované kriminální skupině. S tím, že takové základní pojetí, které se dlouho udržovalo, tak bylo to, že se jedná o skupinu tedy skutečně profesionálních zločinců, abychom mohli mluvit o organizovaném zločinu, kteří část těch zisků jakoby zpětně investují do udržení té své kriminální činnosti právě formou korupce nebo formou nakupování nějakých speciálních služeb. Ale ten tradiční pohled byl, že takováto skupina, dá se říct, poměrně pevně ohraničená, ti lidé se věnují pouze nějakým nelegálním aktivitám, z nich mají ten hlavní příjem, to znamená, že jsou to skutečně jako kriminální profesionálové. To je ten tradiční pohled. Nicméně, jak se pokusíme ukázat v této prezentaci, vlastně ten pohled není úplně udržitelný, protože už odedávna, kdy vůbec jako vznikaly nějaké formy skupin organizovaného zločinu, tak velice často docházelo k prolínání mezi tím podnikáním, které je legální, mezi tím, které je nelegální. A to, co bych řekl, že je takový nejprogresivnější moderní trend, kdy tato hranice se úplně stírá, to, co je důležité, tak jsou spíš ty aplikované metody, než ten samotný předmět toho kriminálního podnikání. A v současné době, když bychom mluvili o nějakém moderním organizovaném zločinu, tak už by možná přesnější byl pojem, co máme jako třetí bod, to je organizované kriminální prostředí. To je prostředí, kde ta samotná zločinecká organizace není úplně pevně omezená, jedná se spíše o nějaké vlivové sítě nebo vztahové sítě, kde je často třeba v českém prostředí byla používán ten termín kmotři nebo političtí podnikatelé, což je někdo, kdo dokáže zorganizovat kolem sebe tu vztahovou síť, kdo může být napojen na svět podnikání, které zase může být více či méně kriminální, nebo předmět toho podnikání může být legální, nicméně metody, jakými je prováděno, třeba legální nejsou. Zároveň tam existuje vztah k politice, vztah k orgánům činným v trestním řízení a případně nějaké další skupiny zajišťují takové speciální služby, jako například nátlak na různé svědky nebo shánění kompromitujících informací.
A i v tomto druhu podnikání můžeme vidět, jak se vyvíjí směrem k právě stále větší profesionalizaci. To znamená, pokud v minulosti ty dodavatele takovýchto speciálních služeb byly spíše skupiny někde spojované s podsvětím nebo s tím jako tradičně kriminálním prostředím, tak v současné době už se tomu věnují spíš profesionálové pod krytím například různých advokátních kanceláří, bezpečnostních agentur. Už je to biznis, ve kterém se točí mnohem větší prostředky. A znovu, jak už jsem říkal, ten rozdíl mezi tím legálním a nelegálním se tam stírá. Proč si myslím, že tenhle model tak nějak provázel organizovaný zločin nedávno, tak mluvím první kapitolu, což je kriminální organizace, nebo spíš síť kriminálních organizací tradičních v Japonsku, označovaných jako Yakuza. Slovo Yakuza pochází z japonské karetní hry, zeptáte se, jsou to Japanisté, abych je neurážel, případně špatné výslovností. Oichokabu, což v překladu tak, jak se to objevuje v domů kráme, jako dobrozený. A v této karetní hře existuje kombinace karet, které tvoří naprosto nejhorší skóre, což je tedy 8, 9 a 3. A tato čísla nebo jména těchto karet se právě označuje jako Ja, Ku a Sa. A odtud tedy název Yakuza. Ten důvod, proč to tak je, tak v podstatě Japonsko, když se začalo nějakým způsobem konsolidovat, ve chvíli, kdy v Japonsku vlastně začalo vznikat, začalo se blížit nějaké moderní kapitalistické společnosti, tak s tím byl spojený obrovské sociální přesuny. Venkované přicházely do měst, byly najímáni jako pracovní síla, především ve stavebnictví, a právě takové tradiční kriminální nebo polukriminální skupiny tohoto využívali, jednak organizovali právě ten nápor těch pracovních sil, ale následně, kdy už ty zaměstnanci nebo dělníci byli ve městech, tak vedle toho organizovali síť různých náleven, nevěstinců a především ilegálních her, což sloužilo k tomu, že ty peníze, které byly vypláceny jako mzda pro tu pracovní sílu, byly znovu zpětně právě skrz ten hazard odčerpávány a tím mohly být znovu investovány do těch mest. To znamená, že vlastně ta první taková jako kriminální síť si tímto způsobem minimalizovala náklady. Což jenom ukazuje, že zase už tehdy jde od toho 17. 18. století v tom Japonsku, pokud bychom už to brali jako nějaký vznik organizovaného zločinu, tak ten rozdíl mezi tím legálním a nelegálním se nějakým způsobem stírá. Další skupiny, které vstupovaly do tohoto prostředí, tak byli takzvaní roninové, samurajové bez pána, to znamená lidé, kteří měli nějaký vojenský výcvik, byli zvyklí zacházet se zbraní. Po tom období japonských občanských válek vlastně najednou se cítili bez práce, bez zaměstnání a hledali pro sebe nějaké uplatnění. Část z nich se stala normálními loupežníky, nájezdníky, ostatně mnozí z vás asi určitě znají klasický film 7 samurajů, kde je popsán přesně nějaký nájezd těchto samurajů na nějakou vesnici. A byly označovány jako kabukimono a proti nim stály takové skupiny jakýchsi jako vigilantů, opět kteří pocházeli z tohoto válečnického prostředí, kteří sloužili částečně jako jakási městská domobrana nebo ochránci v těch městech. Ty se označili jako nerima. A tím, jak můžeme to vidět i v současnosti, třeba v Jižní Americe, v Brazílii, kdy
jsou nějaké skupiny, které vznikají primárně nebo označují se za to, že bojují proti zločinu, ale sami v podstatě přebírají kontrolu nad nějakým územím a sami se stávají součástí struktur, které i tak je možné označit jako kriminální. Samotná Jakuza se poměrně silně pěstuje jakousi legendu o sobě, že oni jsou vlastně pokračovatelé právě těchto ochránců měst. Rozhodně by nebyli rádi, kdyby byli spojováni těmi gamblery nebo právě s těmi nájezdníky. Ale jak už jsem řekl, jedná se spíše o legendu. Takový nový duch pro japonskému organizovanému zločinu vdechla ta situace, která nastala po druhé světové válce, kde vlastně v důsledku porážky Japonska, jeho okupace, tam došlo k silnému sociálnímu otřesu a tehdy došlo k tomu, že jednak ten tradiční japonský nacionalistický, militaristický ruch byl tímto otřesem, jednak představitelé vlastně toho císařského nebo vojenského režimu se ocitli ve vězení, uvězněni americkou okupační správou a v tom vězení se potkávali s představiteli organizovaného zločinu, kteří už tam byli, nebo jako představitelé právě těch nacionalistických společností se tam dostávali spolu s nimi. A to, jakým si způsobem vdechlo novou sílu právě Jakuze po druhé světové válce, protože ve chvíli, kdy tyto lidé ta vězení opouštěli, tak někteří se vraceli znovu do politiky, někteří naopak začali věnovat biznesu. A Jakuza právě v tom prostředí, které bylo jako sociálně otřesené, tak se stávala jednak spojenci těch nových průmyslníků, například při utlačování stávek nebo utlačování odborů. Jakuza nebo ty jednotlivé společnosti, které ji tvořily, tak se prezentovaly jakožto konzervativní síla, která se snaží obnovovat ten tradiční nacionalismus, právě jako síla, která je důsledně antikomunistická. A dokonce začali právě tvořit jakési legendy o sobě. Jeden z takových nejvýznamnějších klanů, Kakusei Kai, vedený mužem jménem Inagawa, se stal v tom období po druhé světové válce skutečně dominantním napřed v oblasti tedy Yokohamy, později začal rozšiřovat svůj vliv. A jenom jako příklad právě těchto legend, tak vůdce tohoto klanu Inagawa o sobě šířil legendu, že vlastně v průběhu druhé světové války zasáhnul proti černému trhu v Yokohamě a dokázal svým zásahem vyhnat všechny konkurenční bandy a dokonce to vedlo k tomu, že se tedy ceny na tom černém trhu snížily a přesto dokázal vydělávat ještě slušné peníze. To znamená, je to příklad takové té legendy, o jakých se jako Robinech Hoodech, ochráncích lidů, které jako cíleně po sobě vypouští a pěstují. Posléze právě tento klan se stal dominantním tím, že Inagawa se stal chráněncem Kuroki Masajira, což byl jeden z nejvýznamnějších představitelů Jakuzy v tom celojaponském významu. A už v roce 1960 jeho klan kontroloval většinu hazardu v Tokiu, v Yokohamě, na severním ostrově Hokkaido. Co je zajímavé, tak vlastně když mluvíme o hazardu v této souvislosti, tak to není jenom, nebo minimálně to jsou vytváření nějakých kasín a podobně, ale především to masové rozšiřování hracích automatů, známý pod názvem Pachinko, kde je ty kuličky, jak se někam sypou. A právě kontrola nad hazardem umožňuje Jakuze generovat prostě největší množství volných prostředků, které potom je schopná investovat do dalších oborů, ať už se jedná o legální nebo nelegální podnikání, to znamená těmi oblastmi, kterými se zabýval tento klan, to bylo
hazard, ale pašování zbraní, prostituce, vydírání firem, což je v tom japonském pojetí poměrně široké, to znamená například, je to klasický racketeering, jenom ovlivněný, dá se říct, japonskou kulturou. To znamená například jedné korporaci je navštíví Yakuza a říká, že vy budete mít nějakou valnou hromadu, tak to čím jim hrozí, že tam způsobí nějaké výtržnosti, že to naruší, že tam budou distribuovat nějaké pornografické fotografie. Případně naopak, že přijdou za nějakou korporací a upozorní, že nějaký jiný plán by chtěl tímto způsobem tu jejich valnou hromadu narušit, ale že oni jsou schopni chránit. To znamená, jedná se o klasickou formu racketeeringu přizpůsobenou japonské kultuře. Ale i ty další oblasti, stavebnictví, výstavba hotelů, golfová hřiště, tak to už je přesně to, kdy ten organizovaný zločin své přebytky potom zpětně investuje do té legální sféry a v podstatě v Japonsku se dá říct, že to je jedna ze zemí, kde ten organizovaný zločin je naprosto dominantní a vlastně prostupuje celou japonskou kulturou a vlastně celým japonským státem a ten je velmi málo schopen se nějakým způsobem efektivně bránit. Když tedy mluvíme o Jakuze, několik takových typických znaků, které v současné době ustupují do pozadí. Tam, kde ten muž to nemá nějaké ty části prstů, tak je to svým způsobem poznávací znamení. Pokud příslušník organizovaného zločinu se dopustí nějakou pochybení nebo nějakým způsobem nesplní zadaný úkol, tak jako forma omluvy slouží to, že tomu svému nadřízenému předloží prostě 1-2 články svého prstu. To znamená, chybující mafián se nakonec ocitne bez prstů. Ale co jsem jako slyšel o tomto tématu, tak naopak v poslední době tohle ustupuje do pozadí, nebo ještě spíše velmi často si ti příslušníci nechávají jako dokonalé protézy těch prstů, protože v dnešní době už to může působit uzující dojmem, nebo je to pro ně příliš dekonspirativní. To samé se týká toho barevného tetování, které v těchto kruzích bylo tradiční. V dnešní době už to také částečně vstupuje do pozadí právě proto, že to je příliš dekonspirující. Pokud tedy bychom vzali ten obrázek, ta skupina těch zakouřených byznysmenů, tak to jsou typičtí představitelé japonského organizovaného zločinu. Další kapitola se týká tedy, přejdeme do Spojených států v období po první světové válce. Jeden z takových prvních možná příkladů hazardu využitého v nějakém masovém měřítku, tak je město Atlantic City, kde některé postupy, které potom byly úspěšně zopakovány, tak se prosadily poprvé. Atlantic City vzniklo, a určitě mnozí z vás znáte úspěšný seriál Boardwalk Empire, který právě na toto téma volně navazuje. Tak Atlantic City původně vzniklo jako lázeňské město na pobřeží Atlantiku, známé díky místní promenádě, ale také díky tomu, že vsadilo ten svůj obchodní plán na jakousi masovou zábavu. Bylo poměrně dobře dostupné z dalších měst na pobřeží, takže poskytovalo totiž nejenom bohaté klientele, ale stalo se jakýmsi víkendovým letoviskem pro stále více se zmáhající zaměstnance nebo nějaké nižší střední vrstvy. Této poptávce se snažilo víc vstříc tím, že ta zábava byla jako intenzivnější, to znamená otevřelo zcela brány hazardu, zábavnímu průmyslu, prostituci. Což v situaci, která byla po první světové válce, tak bylo ve Spojených státech, tak samozřejmě ta
pozice toho města byla do jisté míry unikátní. Právě zase v důsledku první světové války došlo k určitým sociálním posunům ve Spojených státech a ty vzbudili jakousi moralistickou reakci. Jedním z těch výsledků tak byla například prohibice nebo zákaz hazardu v určitých státech. Je to možná jako překvapivá informace, že jednou z těch politických organizací, které se zasloužily o zavedení prohibice, tak byl Ku Klux Klan, který to vnímal, že ten alkohol je jakoby nebezpečný, protože Ku Klux Klan, taková organizace spíš těch tradičních středních vrstev, najednou vnímal právě tu sociální dezintegraci a snažil se proti tomu bojovat teda tímto způsobem a skutečně to byla jedna z nejsilnějších lobistických skupin pro zavedení prohibice. To ale dalo základy pro prosperitu právě organizovaného zločinu. Atlantic City je jedním z těchto klasických příkladů, protože tam došlo přesně ke spojení politiky, toho hazardního průmyslu a klasického organizovaného zločinu, eventuálně v těch dalších formách od prostituce přes pašování alkoholu. Co je zajímavé na té fotografii je několik lidí, kteří jsou významní. Ten pán, jak je tam třetí zleva, v tom tmavém obleku, to je Meyer Lansky, židovský gangster z New Yorku, který právě dokázal v tom prostředí, kde dominovaly původně spíše irské, italské gangy, tak dokázal vytvořit nějakou efektivní kriminální organizaci. A právě v Atlantic City se naučil a pochopil význam hazardu jakožto zdroje volných peněz a velice ziskového odvětví. Právě ten Meyer Lansky potom stál i za vznikem dalších oblastí, působil například, nebo dalších oblastí, například byl takovým duchovním vůdcem toho projektu, který měla mafie v Las Vegas. Ale působil i třeba na Kubě, v dalších zemích. Ten člověk vedle něj je Al Capone, notoricky známý kriminální pašerák alkoholu. A vedle něj je Lucky Johnson, to je ten slamáčku, což je zajímavé, protože to je republikánský politik z Atlantic City, dlouhou dobu vysoký městský funkcionář a co je na něm zajímavé, že dokázal jak velmi efektivně vést místní republikánskou stranu, tak i stejně efektivně se dokázal věnovat právě tomu kriminálnímu podnikání a byl představitelem nějaké podnikatelské lobby v Atlantic City, která právě usilovala co nejdelší udržení míst Atlantic City v rámci tedy toho jak atlantského okresu, tak i vlastně státu New Jersey, jakožto místa, kde tedy je legální hazard, alkohol a velmi dlouho Atlantic City tomu dolával. To znamená, toto je právě ten příklad. Ale to jsou Lucky Johnson první. To je první, kdo vytvořil vůbec tu mašinérii republikánské strany v Atlantic City, tak byl Lloyd Louis, zvaný Commodore, což je přezdívka, která vznikla podle jeho členství v nějakém jachtařském klubu. A tato tradice přes Luckyho Johnsona pokračovala po té, co vystřídal, tak Lucky Johnson potom šel do vězení. Nakonec nastoupil senátor Francis Farley, který se udržel v té funkci asi 30 let a byl stále představitelem té kontinuity vlastně té republikánské politické mašinérie v New Jersey. A ta korupční tradice pokračovala vlastně až do 70. let. Přejdeme o další místo, tak to je New Orleans. Odtamtud pocházel jiný významný představitel amerického organizovaného zločinu Carlos Machado, který největší biznis dělal právě v oblasti hazardu, drog, alkoholu a nemovitostí. A to, čím mimo jiné ještě se stal známým, tak to, že byl spojován a byl obviňován z účasti v atentátu na prezidenta Kennedy.
Poprvé byl zatčen v roce 1938, kdy se pokoušel prodat balík marihuany, nicméně narazil na agenta FBI, to znamená, bratem byl uvězněn, odsouzen k 10 měsícům vězení a pokutě $70,000, nicméně díky úplatkům a konexím, které měl, tak tato pokuta nakonec byla zredukována. A právě na základě této zkušenosti tak se seznámil s Frankem Postelem, což byla hlava rodiny Genovese v New Yorku, a pro něj pak zajišťoval dovoz hracích automatů do New Orleans. Povedl se jim tam místní mančestí se právě například zajišťoval ochranu tohoto podniku. V roce 1947 kontroloval celý nelegální hazard v Louisianě. Právě tam zjistil tu věc, že ty hrací automaty jsou mnohem ziskovější než ta klasická kasína s ruletou. Sice by se točí velké peníze, ale je to omezené na nějakou mobilitu klientelu. Takže zajišťoval to, že do těch svých kasín umístil maximum těch hracích automatů, protože New Orleans byla taková vyhledávaná turistická destinace, spousta těch lidí zašla do těch kasín, samozřejmě neměla prostředky na to, aby hráli ruletu, ale byli schopni aspoň po těch jako 50 centech naházet do automatu. A právě na tom mě zjištili, že tato forma je pro ně minimálně stejně zisková jako ta ruleta, je to příjemný doplněk. Později začal spolupracovat s již zmíněným Jeremánským, zajišťoval převozy peněz, výběry peněz kasín v oblasti New Orleans a nakonec pro něj dělal ještě nějaké služby v Las Vegas, svozy peněz. A výměnou za to zase se skupinami byl velmi úspěšný. A to, co je jedním z jeho hlavních protivníků, tak byl bratr prezidenta Kennedyho, Robert Kennedy, který ho dostal i před senátní komisi pro vyšetřování organizovaného zločinu. A v roce 1960 z velký skandál v americké politice, kde on věnoval $500 milionů na Nixonovu kampaň a udělal to skrze odborový svaz Teamsters vedený také notoricky známým Jimmy Hoffa. A ten důvod pro to podezření, že byl nějakým způsobem zapadlen do vraždy Kennedyho, tak samozřejmě těch teorií je mnoho, ale jedna z těch teorií je v tom, že to souviselo s Kennedyho vlažným postojem ke Kubě, ke svržení Fidela Castra a díky vlastně nástupu Fidela Castra mafie tam trpěla obrovské finanční ztráty z kasín, které tam měla. A těsně před Kennedyho a samozřejmě dávala za vinu Kennedymu, že jeho vlažný postoj při invazi v zátoce sviní vedl k tomu, že tady se nepovedlo ten aspoň smrhnout a dávali mu to za vinu. A právě těsně před Kennedyho vraždou se sešel s Jackem Rubin, což byl majitel nočního klubu v Dallasu a především je známý jinak jako ten, kdo zastřelil Lee Oswalda. To znamená, že ten nebyl schopen vypovídat, byl zastřelen hned tedy těsně poté, co byl převážen k tomu atentátu. A sešel se s jinou postavou, Santo Báky, co sedí v čele toho stolu, to je hlava organizovaného zločinu na Kubě a na Floridě, ale právě s velkými zájmy na Kubě, a mezi lidami s etpánskými migranty, na čele druhý zleva. Co se týče všechny tyto zkušenosti, ten organizovaný zločin postupně nějak integroval, byli lidé, kteří stáli u vzniku vlastně Las Vegas ekonomiky hazardu, což byli původní společníci Bugsy Siegel a Meyer Lansky. Když byl velmi stručný, tak Bugsy Siegel nakonec dojel na něco, co bychom dneska nazvali předražování zakázek, protože
se sešla skupina investorů právě z kruhu americké mafie, která mu půjčila 1,5 milionu na výstavbu kasína Flamengo Las Vegas. Co se ale stalo, že Baxi Siegel nebyl úplně schopen tu výstavbu vést, náklady se neustále prodražovaly a nakonec oznámil tedy těm investorům, že místo očekávaného $1 milionu to bude stát 1,6 milionu, z čehož ti investoři byli poměrně rozladění. Takže se sešla opět skupina mafiánů, mimo jiné tedy i včetně Mierlánského, který byl taky takový procent po projektu, a nějakým způsobem požadovali po Baxi Siegelovi, aby ten projekt toho hotelu dotáhl do konce, to se povedlo. V roce 1947 hotel Flamengo byl otevřen, stal se velmi ziskový, ale Baxi Siegel stále dlužil teda ty peníze a 20. června 1947 byl zastřelen, což je jeho konec od té doby. A jedna z takových památek na něm, že právě v tom hotelu Flamengo, který je takovou jako ikonou hazardního průmyslu v Las Vegas, existuje tedy sice Baxiho bar, ale on už toho není. Tam docházelo k věci, že on třeba, jak to neuměl úplně vést, tak nechával svoji milenku podepisovat faktury, takže některé ty náklady byly propláceny 2x, 3x. Stavební materiál, který tam byl dodaný, takový jako třeba 3x mu zaplacen, mu to podepisoval, takže tím se dostalo do finanční ztráty. To je všechno. Konec. Děkuji. Vám jsem